Ale vraťme se zpátky do momentu, kdy se stalo to zranění. Co ti v tu chvíli probleklo hlavou, nebo co jsi tam měl ten moment? No v té chvíli jsem se snažil aspoň jako trošku ovládat, abych jako neudělal moc velký humbuk, i když prostě jsem tam zařval jak blázen na celou tělocvičnu, že jo, a tak jsem se podíval kolem sebe a jako viděl jsem rameno, který mám na hrudníku, posunutý, nechal úplně dopryč, spadený, tak jsem jenom se zeptal, jestli neví někdo, jak se to nahazuje, protože to bylo nepříjemný dost. Tak tam jeden Rusák z Anklévou a týmu mě to tam nahodil a pak jsme jeli teda hnedka do nemocnice. No a co teda následovalo ten den potom? Co tam bylo co se dělo za věci ještě s tím? No jeli jsme do nemocnice vlastně a tam mě na chvilku píchli žílu, něco mě tam střelili, jakože na bolest nebo něco. Pak teda, že šli jsme na rentgen a na rentgenu tam mě zjistili, že vlastně rameno už mám nazpátek, takže ho nepotřebuju zase nazvat, protože si mysleli, že ho mám stále vyhozený. No a takže mě zkásli jenom za prohlídku a jeli jsme na hotel, na Airbnb barák. Pak se nějakým způsobem nějaký čas rozhodovalo o tom, jestli teda jít nebo nejít do zápasu, co rozhodlo? Je to tak, zhruba týden jsem s tím tak nějak trénoval, co bylo možné, kondici, běhání. Sice to bylo dost nepříjemný, snažili jsme se každý den maximálně rehabilitovat, maximálně to chladit, dát tomu prostě hyperbanickou komoru na zlepšení regenerace, ale bylo to prostě, nebylo to lepší. A nakonec jsme teda naznali, že bude nejlepší jít na magnetickou rezonanci, která ukáže víc a tam jsme zjistili, jak to teda ve skutečnosti je a s tím mě vlastně teda oznámili to, že určitě do toho zápasu nemůžu, ale to bylo těžké rozhodnutí, protože mě se pořád jako nerad pouštím tady tyhle situace, protože věřím, že vždycky člověk má šanci a možná jsem do toho měl jít, do toho zápasu, teď už to vem čert, ale vím, že když prostě půjdu a jsem pod tlakem, zvlášť takovýmhle, tak dokážu udělat i nemožný, takže věřím prostě, že bych zvítězil. No a vzpomeneš si na ten moment, kdy jsi teda řekl, nepůjdu? Vím, kdy tam, já se v tom nechci rejpat, ale vím, kdy mě tam vlastně řekli, že MRIčko vlastně ukázalo ohledně toho ramena, těch věcí, že tam je to prostě fucked up, že musí se na operaci. No a to si přesně vzpomínám, že teda jsme si to odsouhlasili, že tohle bude profesionální, tohle bude prostě ta nejlepší varianta teď, takže proto teď jsem tady a na cestě zpátky. Máš něco v hlavě, proč se to stalo? Byla to moje nepozornost především na tom tréninku a hlavně celá příprava a celý ten příběh s tím Teixeirou 2, tak nebylo to prostě úplně moje osobní přání, Tak nějak to vyšlo ze situace, nebudu úplně popisovat, jak se k tomuhle zápasu došlo, ale já tím chci říct především to, že zápasy, do kterých jdu a ty, který beru a ve kterých vím, že ukážu svůj maximální potenciál a to na čem makám, takže musím mít před sebou člověka, ze kterého cítím nějakou hrozbu, cítím výzvu, cítím prostě, že toho člověka chci překonat a věřím, že teď tam přijdou lidi do mý váhy
tací, kteří tohle to ve mně budou zbuzovat a já jim za to moc děkuju a těším se. Takže nemáš v hlavě něco jako, že ta odveta už vlastně nikdy nebude? Ne, ale já když jsem viděl třeba ten Gloverův poslední zápas, ve kterým prostě dle mě předvedl prostě o dost, každý má na to jiný názor, nebo každý má na to může mít svůj názor, ale podle mě prostě tam nepředvedl ani z půlky prostě to, co se mnou, protože šlo z něj už od začátku cítit, že prostě ten hlad po tom vítězství v tomhle zápase neměl jako takovej. Jo, i když to bylo v Riu, byl to jeho vysněný zápas, nevím, ale já prostě, když jsem ho tam viděl, tak jsem si říkal, sakra chlape, ty už si myslím, že už po našem zápase už to měl prostě oznámit, že endec, protože je dobrý odejít důstojně a některý, jako on vydrží, Teixeira vydrží nesmysl, jo, to je prostě srdce válečníka, to je prostě, proto se narodil, ale člověk musí vědět, kdy je mu přece jenom 43 a teď se pral s 31letým Jamalem Hillem a prostě myslím si, že tady už to jde znát, i když mu zdraví drží. OK, a ty předpokládáš, že už půjdeš s Hillem, nebo že tam bude ještě mezi tím jeden zápas? A dneska jsem sledoval konverzaci na sociálních sítích a ohledně vývoje zápase jsem viděl, že se nám do toho začal motat Poatan, Brazilec, tak tohle je taky zajímavý jméno a právě o tomhle to mluvím, že tyhle ty jména, Hill, s tím, jak tam do mě pálil nějaký keci, s tím, že teďkom zvítězil, s tím, že je tam Pereira a ostatní další v řadě, tak jsem strašně rád, že tam bude prostě trošku vzrušo, protože ta naše váhovka nemůže mít nestabilně každý rok jinačího šampiona. Nemůže. Já bych rád s tomuto jako těmto změnám trošku to zatral tady tohleto prostě a přišel tam teď fresh power, vzít si ten titul a královat. Držet to. Pořádně. Dělat to pořádně. Jo. Kdo ti nejvíc pomohl v rámci vlastně opravení ramene a nějaký regenerace? Tak úplně v první řadě člověk, který vlastně se mi poskytl servis, nebo fakultní nemocnice v Olomouci, která mi poskytla servis s panem doktorem Neoralem, který mě operoval, takže těmhle velký dík za postarání se a dále teď, co se týče rehabilitace a veškerých věcí, tak nás léčí, odkud mám kryoterapii, nuvoterapii skrz tady ty svítítka, infračervený záření atd. A hlavně v posledních týdnech pan Kolář s Honzou Koktou se svým poúrazu.cz, kteří mi teď jsou nápomocní v posledních týdnech, kam jezdím vlastně se svým trenérem Zdeňkem Dohnalem, který vlastně obsáhl DNS metodu od pana Koláře, takže jsme v kooperaci a všechno probíhá tak, jak jsme si zadali. Jde to výborně, dodržuje se režim, teďka vypadnu na chvilku do státu skrz rehabilitaci a veškeré ty podpůrné prostředky, co se týče všelijakých těch hyperbarických komor a chlazení, ledování, teplo, chlad, prostě maximální regenerace, teď tomu dám maximum a jdeme dál. No, je 6 týdnů po operaci, tak co teda teďka už vlastně máš naordinováno, že děláš a že můžeš dělat a jak probíhá třeba i spíš to cvičení nebo ta zátěž nějaká? Takže v téhle chvíli 6 týdnů po operaci vlastně tak už rozjíždíme
tu rehabilitaci, dá se říct, jako už ve větším měřítku. Že už ty svaly jsou tam přikurtovaný a že už to drží, tak už můžu jet naplno. Ne, to ne, zase, ne, chci to důkladně doléčit, dát tomu prostě maximální možnou míru a té péče a takže tak, no. Ve zkratce DNS metodu jedu, nějaké to pasivní mobilizace, nějakou pasivní mobilizaci a v té vodě, ta voda mi strašně pomáhá, takže ve vodě tréninky, kde vlastně jedu všelijaký různý cvičení, zapojování těch svalů, teď ty svaly musím pořádně aktivovat, ať můžu vysílat blesky. Letíš do Ameriky, máš v hlavě nějaký ten program, nějak přiblížit, jak bude probíhat ten den? Jo, letím do Vegas teďkom 30. února. Budu především v tom Performance Institutu UFC, kde budu každý den prostě dojíždět na rehabilitace, do toho vlastně nějaká ta určitě kondiční tréninky, ať se furt šlape, protože já prostě potřebuji držet to pod parou. Hele, tvůj odhad vrácení do plného tréninku, máš nějaký termín už v hlavě, kdy bys ideálně... Můj odhad, já věřím, že se můžu dostat do plného tréninku třeba do 2 měsíců od teď. Do 2-3 měsíců od teď, od vlastně konce teďkom ledna, tak bych se mohl dostat do plného tréninku. Možná i dřív, možná později, nevím, já to nechám to prostě na tom pocitu toho těla, dám tomu fakt 200% a vezmu to prostě pořádně, celou tu přípravu teďkom na ten další nadcházející zápas od kondice přes techniku, sparingy, jo. Možná teďkom budu trávit více času v tom améru, ale všechny vlastně okolnosti a znamení mi prostě teďkom v poslední době naznačovali, že takhle mám učinit a já prostě věřím ve svou cestu, věřím to, co jsem přijmul za školu, za tréninky od Jaroslava, Martina, se kterými jedeme dál společně, ale je to potřeba posunout, rozvinout. Stále platí ovládnutí žebříčku všech watt. Cíl. Tohle je velká věc, kterou já jsem rád, že i díky tomu zranění teďkom tady tuhle věc, tuhletu vizi a její rozměr, protože když k sobě člověk připoutá nějakou misi, nějaký úkol, něco a opravdu to chce, opravdu zatím stojí, tak ten život se začne měnit. Přesně podle toho. Ten život se začne měnit, přetáčet a občas to vyžaduje obětí, občas to vyžaduje dobrý dny, špatný dny, tohle, tamto a tenhle ten čas volnější můžu díky tomu plně nasáknout tady tuhletu atmosféru toho, co to obnáší být na prvním místě mezi všema. A to je něco, co člověk prostě musí, nebudu o tom jako mluvit jako nějak okolkově, prostě já to v sobě cítím tady tuhletu věc, jen mi chvíli vždycky trvá, než to přijmu, no a teď mám ten čas na to, tohle učinit, takže jedem. Vítězství.